Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, mám tady Vojťase juniora, přátelé, malej Vojta a tady pije krásně. Víš, Vojtí, ahoj, ahoj, udělej ahoj, udělej ahoj. Neuděláš ahoj? Neuděláš ahoj? Vojtí, neuděláš ahoj? Udělej ahoj. Dělej, tamhle se mi válí rohlík, omlouvám se, ale Vojta mi tam nechal rohlíček, tak se omlouvám, že do toho záběru tam mám to, tak to se budu muset sebrat. Ale víš, Vojtíšku můj, budeš taky natáčet, jo? Budeš se mnou natáčet videjko, vidíš sám sebe, jo? Podívej, jak jsi tam hezky vidět, no? No, je tam kamera. Je tam kamera, Vojto. Je to fajn. Jo. No, a dneska jdeme koupit lahvičky, přátelé, protože vůbec celkově ty lahvičky je strašná spotřeba a musí mít čistou, samozřejmě, vždycky flaštičku. Ty tady kašlíš na mě. Ne, přátelé. Takže tak, nicméně. Jsem tady s Vojtou sám teďko, bez svojí manželky. A jak vidíte, prcek malej, prček. Ahoj, prčku, prčku, víš? No, co řekneš do videa? Že chceš, co? Co? To ještě neumím mluvit takhle, že by něco mi řekl krásného, hezkého. No, do videa řekneme potom, co? Co nakonec řekneme? Že chceš odběr a like, viď, Vojtí? No jo. Vojto. Takže tenhle ten vlogek je takový jenom to, že jsem teď nenatočil nic. Takže se omlouvám, že teď moc netočím. Vojta si teď sednul. A nicméně já se těším tady na další videjko. A doufám, že se uvidíme. Zatím se mějte a ahoj. A dneska, ještě jsem chtěl říct, a dneska bude 30 stupňů, přátelé. Takže běžte na koupák, kdo chce, tak ať jde na koupák, protože fakt dneska bude hodně velký vedro. Takže na to dávejte pozor, když máte malé děti, tak dejte pozor tady na toto, aby měl prostě přikrývku hlavy a tak dále. Jo, takže tak, nicméně, já se s vámi tady už rozloučím a zatím ahoj.